Chtěl bych se ještě dotknout tedy volebního období, které máte před sebou. Jaké jsou vaše vize v ročním horizontu, co byste chtěli udělat příští rok, nebo tento rok, který už, a jaké jsou vaše vize a plány pro celé to funkční období 4 lety? Já bych to řekl asi takhle, těžko mluvit o vizích horizontu jednoho roku, ale vždycky ten volební cyklus má nějakou svoji logiku, i když to slovo zní možná, nebo možná není úplně přesné, ale vždy se musí konkrétní akce nějakým způsobem připravit co nejlépe a pak je čas k jejich realizaci. Tím, že jsme v minulém volebním období a v minulém roce dokončili stavbu wellness centra, dokončili jsme jiné velké investiční akce, tak nečekáme, že bychom v letošním roce se pouštěli do nějakých zásadnějších věcí. To, co chceme v letošním roce udělat, tak je zateplení základní školy Urbanova, které už je připraveno, na které bude v současnosti vypsáno výběrové řízení. A chceme se věnovat přípravám toho, co bychom v nejbližších letech, a teď nemluvím jenom o nejbližším volebním období, ale v nejbližších letech chtěli v Kuřimi vybudovat. Já bych zase začal dopravou, protože to je opravdu největší problém, asi to tak cítí všichni lidé v Kuřimi, vyplývá to ze všech průzkumů a vyplývá to i z rozhovorů s občany města. Pokud jde o dopravu, tam i nadále musíme udělat vše pro to, aby se povedlo v rámci přípravy R43 vybudovat skutečně funkční obchvat města Kuřimi. Na tom budeme pracovat i nadále, připravujeme nějakou multikriteriální analýzu, srovnávací analýzu, která by měla důsledně a ve všech aspektech srovnat variantu jižní s variantou severní a na základě výsledků této analýzy budeme postupovat dále. Co se týče dalších investičních akcí, jak jsem říkal, řekl bych, že tento rok bude rokem příprav a příští rok asi bude také rokem příprav. Myslím si, že opět priority, které máme, tak se shodují i s míněním a názorem většiny občanů Kuřimi. To, co by se v nejbližších letech tady mělo spravit, mělo postavit, tak je především rekonstrukce domu kultury, výstavba sportovní haly, a budeme muset nějakým způsobem připravit a začít řešit situaci s počtem míst v mateřských školách a především v základních školách, protože občanů Kuřimi přibývá, dětí se rodí čím dál více a pokud se tento trend nějakým způsobem nezastaví, nezlomí, tak v horizontu nějakých 4-5 let bude nutno zvýšit počet míst v základních školách. Čili to je další důležitá věc. S jejím řešením musíme začít už dnes. Jaké se nabízí řešení v stávající době? Tak definitivní řešení ještě neznáme, není připraveno, ale pokud se pustíme do úvah, jak by to šlo řešit, tak těch možností je zase několik. Rozšířením stávajících základních škol, nebo možná bych měl začít ještě tím, že stále tady ještě rezervy jsou, čili stále ještě je možno umístit několik desítek nebo možná více než 100 žáků do základní školy Tyršova, do budovy na Tyršovu ulici. Je možné získat prostory případnou přístavbou nebo vestavbou půdní na základní školy Humanova. Je možné to řešit přístavbou základní školy Tyršova. Těch možností je více a nejsem schopen dnes já ani nikdo jiný říct, jakým způsobem bychom tu situaci řešili. To je právě to, co je potřeba teď začít připravovat, to je potřeba nějakým způsobem vyřešit, navrhnout, zajistit financování, ale teď momentálně k dnešnímu dni ani já, ani nikdo jiný to definitivní řešení nezná. Možná je třeba i přístavba formou nějakých montovaných staveb, což je dneska poměrně rozšířený trend v této oblasti.
Ta stavba má výhodu, že v případě, že potřeba těch míst pomine, tak se dá rozmontovat, převést na jiné místo, použít pro jiný účel, ale tak, jak jsem říkal, dnes je doba na to hledat řešení. Máme rok, možná dva na to, abychom to řešení našli a začali připravovat konkrétní plány a financování. A co říci na závěr? Na závěr určitě jsem neřekl vše, co bych měl říct a chtěl říct, ale na jednu dostanete věc ještě další prostor v našem vysílání určitě během svého funkčního období. Těším se na to, ale myslím si, že dnes je 4. ledna, takže to, co bych asi měl říct, je popřát všem občanům města Kuřimy šťastný rok 2011, hodně úspěchu, hodně zdraví a to, aby se jim v Kuřimi žilo dobře, aby zde byli spokojeni a taky, aby se nebáli se všemi problémy obrátit se na radnici, buď na mé kolegy nebo přímo na mě. A můžu slibit, že uděláme všechno pro to, abychom případné problémy řešili tak, aby to řešení bylo co nejlepší pro všechny strany.